Vychutnejte si Hugo Box pro dva jen za 249 korun. Jedině na dáme jídlo. Oj. Ahoj, kucí. No, tebe nemiluju, protože jsi strašná. Jako fakt. Jo. Korona. No. Ne, jsou fakt hezký, já nemám peníze akorát.
Chris Hemsworth. Ty vypadá jako ten zák. Barba. Aj. Aj. No, jo. No. Ne, já se na kluky, promiň.
Nikdo. Samozřejmě. To je tak vždycky, ale.